zadrželi, vole, pakistanský tajný služby, vyhostili z nás z města. Teďko odjíždíme pryč tady se skortou maníků, ty vole, vidíme konečně šlapací rikšu, kterou jsme celou dobu nemohli sehnat. It's not discouraging. Vidím, co nám je, když se to zamyslí. A nebo. Točím ho to skrytou kamerou. Přesnou fízu tady, ty vole. Fízu pakistánské, kde čekám, až přijde režim komisař. Kde jsme se dostali tím, že nás odchytli na ulici, že nějaká bezpečnostní kontrola. We have the money. No takže prostě jako diktáty hosty. Budapešť, vole, ale je to mnohem horší než Bukurešť, vole, to je pešala, vole.